A vedle mě už stojí krásný, nadějný Kovy a Kovalová. Kovy je mladý, nadějný youtuber, jehož obsah není úplně stupidní, docela se zajímá o veřejný dění, proto tady dnes večer stojí. Terezie Kovalová je jedna z nejnadanějších mladých českých hudebnic, violončelistka. Tak něco řekněte na mladýho. Ahoj všichni, tady Kovy, vítám Václavské náměstí. Ne, to se střihne, to nebylo moc přirozený. Ahoj všichni, tady Kovy, vítám, ne, to nebylo vůbec, tak ještě jednou. Je to živě, ježišmarja, dobře. Já se omlouvám, nejsem zvyklý na živý publikum, aspoň teda takhle face to face. Moc vám děkuju, že jste dneska přišli, pro mě je to první večer 17. listopadu v Praze a je úžasný vidět tu atmosféru, já jsem z toho úplně nadšenej. Za svých 21 let jsem byl vždycky v Pardubicích a vidět tu Prahu je úžasný. Jenom jedna věc, kterou si dovolím říct, je mi trošku líto, že to občas klouzává až moc politicky a přijde mi, že snad občas ani nedovedem už mít normální dialog mezi sebou, ať už máme názory jakýkoliv a je to možná trošku škoda. Takže bych si přál, aby jsme nedělali vlastně to, co si přejou ty, který tady tak často zmiňujeme a to, že se rozdělujeme jakožto společnost. Každopádně já jsem byl dneska ráno na Albertově, potkal jsem spoustu studentů, měli jsme debatu a už dlouho jsem nebyl nabitej takhle optimismem a dobrou energií z mladé generace. Takže chci moc poděkovat. Díky. Dobrý večer, já normálně takto nehovořím na veřejnosti, takže já si to přečtu. Já bych ráda nejprve poděkovala za tu možnost, že tady můžu dneska s váma být. O významnosti dnešního data dnes rozhodně padne spousta krásných slov a je mi jasné, že jste slyšeli spoustu spílání na dnešní politiku. Ale raději bych se zaměřila na naši budoucnost. Budoucnost, kterou jsou naše děti. Kromě toho, že hraju na violončelo, což je něco mezi menší basou a většíma houslema, jsem ještě učitelka na lidušce. Myslíte si o učitelkách, co chcete, ale tohle povolání má jednu zásadní výhodu v tom, že vás děti opět učí tomu, jak by asi bylo fajn se chovat jako člověk. Jsou to veskrze jednoduché věci, které známe všichni. Třeba chovat se hezky ke své rodině, i když vás třeba štou sourozenci nebo rodiče, ale rodina je jen jedna. Že důvěra je skvělá věc, když je zasloužená a nevynucená. Když něco chceš, je třeba na tom zapracovat. Že nikdy opravdu je potřeba omluvit se. Nebát se říct pravdu, když něco provedu. Uznat, když sám pravdu nemám. A když něco provedu a je mi právoplatně vyhubováno, je třeba to střebat, neobrnit se záští a vzít si z toho ponaučení, protože život jde dál. Jak už jsme totiž určitě někdy v životě slyšeli, zkušenostmi se člověk učí a posouvá. Proto je třeba mít v paměti, co jsme v minulosti prožili. Dnes tedy můžeme uctít minulost tím, že nebudeme zapomínat, ale budeme hledět vstříc a nebudeme se tolik bát. Moje milá domovino, to ti přeju k tvému dnešnímu státnímu svátku. Díky moc a přeji krásný zbytek večera. Mladí idealisté, Terezie Kovalová a Kovy, děkuji moc krát za pozitivní náboj. A teď bych ráda pozvala...